Zápas, mi se to hodnotí samozřejmě dobře, ale je to start, nechci to nějak přecenovat, je zápasů je spoustu před námi, ale určitě se nám lépe dýchá, když jsme to zvládli. Děkuji hráčům do kabiny. Nás naopak samozřejmě mrzí, že jsme dneska nezískali ani bod a říkal Miloš, myslím si, že první třetina byla vyrovnaná, my jsme tam měli několik závadů při přesilovce, jinak Vítkovice tam měli taky šance, druhá třetina patřila jasně Vítkovicím. A já jsem byl rád, že jsme se poslední třetinu zvedli. Bohužel v tom našem největším tlaku jsme inkasovali gól na 2-1 a už jsme nedokázali srovnat.